Hele, ty pindoure, co se nebudeš snažit víc, tak si vezmu šampon a ti tu prdel. Jakou to zmrdí, teď to je Anban. Ej! Ej! To jsem já! Ano, my jsme kluci z basy, držíme spolu basy. Chábr dělám kasy, vzoru 150 basů. Teďka mě furt zatýkaj, už je sérou, ale mě to nevadí, protože já jsem milionář. Ej, ale jako, co si o sobě myslíte? Jako, že jste nějaký fléři? Ne, já jsem multimiliardář, multitrilionář, všechno, co si představíš, tak to já jsem. Mám všechny práce, veďka mě nemají rádi, ale já jsem zájebu. Nic na mě nemají, nic na mě nemáš, nic na mě neměli, nic na mě nebudu. Jo, ej! Kouřím cíga, kouřím vapu, všechno dělám vapu, víš co? Marihuanu, všechno. Ej! Tuhle galaxii, teď ti to říkám. Ptám se jen sám sebe, co tu vlastně dělám. Město je prázdný, NPC bloudí, RP tu skončilo a už to dávno smrdí. Ej!